za zvuku pochodu, který mi tepe po boku, co mě provede po bloku, hecuje, bounce a jebe do kroku. Za zvuku pochodu, který mi tepe po boku, co mě provede po bloku, hecuje, bounce i jebe do kroku, jak chorej pastor vyndává souřej ze svýho tlumoku a zajebu od boku proslov, co obletí planetu.